cesta za pokladem, čili pokladovka, je v našem oddíle proslulý pojem. Žádný tábor by bez ní nebyl úplný. Očekávají ji skautky i světlušky, u některých vzbuzuje obavy a jiné se na ní snad i těší. Je symbolem fyzické i psychické náročnosti, zkouškou vytrvalosti a týmové spolupráce. V naší operetě se vám pokusíme představit, jak taková pokladovka u Modřinek vypadá.
Máme za to, že bývím.
pro radost. Zpěváte pěstičko, pousměte nám do ní, prosím, nehrávajte stolíčko. Thank you.
činem podílet, obsahná, nechvátá, radost jeho nalezení, pokladovky postátá. Užíme stalo to za to, pohlad je náš, a i když v něm není zlato, velkou radost stejně vždy máš. Když zvládneš cestě vytrvat, nevzdát se v kůry, pak už se můžeš jenom smát. Pravdou a láskou.